bylinkách, které nám pomohou v nachlazení. Ovšem dneska, protože jsme na horách, tak jsme poprosili paní Venuši, aby nám poradila vlastně, když jdeme na ten Selach, tak potřebujeme něco na... Je to tak? Je tu pták Loskuták. Vítáme vás u dnešního pořadu, kdy si budeme učit přesazovat tyto vzrostlé květiny. Přivítejme tady doktora Uhura, doktor Petr Uhur. Dobrý den. Tak vážení televizní diváci, já bych vás chtěl naučit přesazovat rostliny. Jedná se o rostliny, které máte doma v domácnosti, které už se nevejdou do květináče. Budeme používat, prosím vás, květináče o číslo větší. Číslování květináčů najdeme na spodní straně, to je například číslo 14. Divákům, jak to je tady za rostlinu? Ano, toto se jedná o rostlinu okrasnou listem. Je to rostlina z tropických pralesů Amazonie. Jmenuje se Hierepine loptý. Vyniká právě touto červenou barevností. No, to je opravdu krásné. Patří k královnám domácích pokojovek. Dobrá, tak pojďme do toho. Substrát použijeme. Já jsem si tady už připravil v podstatě substrát, který je složený ze 3 složek. Trošičku se zašpiníme, je dobré použít rukavice. Já vám dovolím. Takže je to tedy substrát, jak jsem říkal, složený ze 3 složek a všimněte si bílých bobulek, jedná se o perlit, ano, ten tu půdu poněkud zlepšuje, protože jsou pokojové rostliny. Dále používáme ještě hnojivo, ano, tak toho do toho vložíme a vlastně promícháme. Toto hnojivo nám tam vydrží delší dobu, je to výhodné. A aby to nebylo pouze na mě, tak já bych byl rád, kdybyste si zkusili tady pomocí třeba rukavic, abyste si nezašpinili ruce, přechadit tuto menší tropickou rostlinu a já si divákům zkusím předvést, vidíte, nejde to, přechadit tento vzrostlý ibišek. Ibišek vzrostlý pěstání do korunky, ano, je poměrně červeně plokvitý. Co je důležité, ještě u rostlin si dávám vždycky cedulku, co to je a mám napsáno. Ano, červený plný. Tak, stejným způsobem tady budete vy potom psát, že to je horecí nehutý. Tady na tuto chvíli používáme obyčejné tužky. A to ale až když to zasadím. Ano, ano. Je důležité si tedy takže vy to takhle rozrušit a kořeny lépe zakoření. Zároveň nemusíme používat tak velký kořenáč. Ano. To se ale zničíte nechty. Nemám. To byste pochopili, kdybyste byla naši zaměstnankyně, nemůžete mít tohle nechty. To je jasné. Tak, mám připravenou rostlinu k sázení. Takže já si taky vemu. Ano, vemte si také. Ano, takhle stačí. Ano, vyzkoušejte si to, jak tam ta rostlina pasuje. Ne, kolegyně, z hůru nohama, sazíte tam špatně, Adélo, tak aby to u nás nešlo. Tak, vidíte, že to poměrně pasuje, dali jste tam toho substrátu správně. Ano. Takže, dále já si tam tady také rostlinu umístím a jak budeme postupovat, vidíte? Rostlinu jsme usadili tedy do květináče, co dál? Ano, ano. Nyní budeme používat připravený substrát a budeme ho tímto lopatkovým způsobem dávat dokola rostliny. Musíme pravidelně dokola, aby se nám nestalo, že rostlinu dáme třeba na stranu. Ano, tak. K dokonalému provedení práce použijeme tento pikírovací kolík, kterým utužíme kolem dokola zeminu, aby se dostala dolů a nevznikla tam jakási vzduchová kapsa. Takhle jo? Ano, děláte to správně, já vám pomůžu, protože teď ano, to je správně. Vy můžete i poměrně hloubš, protože opravdu nesmí vzniknout žádná vzduchová kapsa. Tak, můžeme ještě to je věda. Ano. Tak, potom rostlinu celou jakýmsi způsobem zatlačíme. Zatlačíme do země a znovu přisypeme substrát. Ano. Tuto práci musíme provádět poměrně rychle, protože za den musíme vlastně takovým způsobem nahrnkovat několik rostlin. Pokud to děláme doma, není problém se s tím třeba zlobit na chodbě několik dní. Ano? V podstatě nyní máme už rostlinu zasazenou a co budeme potřebovat, vážení diváci, to je dostatečně zálivka. Tak já vás poprosím, Adélo, kdybyste mohla zajít rostlinu
a můžete si ji vzít i domů do studia potom. Dobrá, tak já ji takhle zaleju. Tak a nepřelí. Tu popisku ještě jsme zapomněli. Ano, nyní musíte napsat popisku na čistou cedulku, A napíšete... to je popsané. Ano, to je můj červený. No jo. Ten. Tak Napíšete Irepline helpí. Tak. A cedulku dáte na nějaké viditelné helpí místo. měkký nebo tvrdý? Helpí, 2 i. Měkké. Ano, správně. Tak. A zapíchnu. Takže takhle by měla vypadat přesazená rostlina a já už s ní utíkám k Daliborovi.